Právě jsme v Holandsku na začátku naší plavby po kanálech, jezerech a mořích. Asi ne, ale určitě něco podobného tady bude. Ti z vás, kteří už viděli první díl tohoto dokumentu, tuší, že naše jarní plavba po Holandsku skutečně po moři nevedla. Ale i tak jsme ten kousek Nizozemska díky husté síti řek, kanálů a jezer probrázdili docela důkladně. A to už jsme dopluli do cíle dnešní plavby, do města Haarlem. 5 až 10 metrů je 11,65 euro. To je moc? To není možný? Není to moc, to je normální cena. 11 euro? Jo. Za průjezd některými mosty a za každou noc strávenou na městských uvazištích a v marinách se platí poplatky. Mosty stojí pro všechny lodě stejně. Za vyvázání přes noc se platí podle délky lodě. Druhý den ráno opouštíme Haarlem a plujeme do Amsterdamu. Tahle budova vypadá jako kafe a tahle vypadá jako stroj na kafe. Tam ty budovy vypadaly jako kakao. Oh, tady je kakao dokonce, tam je kafe, tady mají kakao, všude je nějaký to. A kdo by si myslel, že takovej tanker, když je tak velký, je pomalej, tak by se šeredně mýlil. Když pojedeme naplno, tak mu ani náhodou nemůžeme ujet. No já nevím teda, já myslím, že bychom mu ujeli, protože máme 6 válců. A oni pálí 24. My jsme daleko lehčí než tanker. Po debatě o rychlosti tankerů jsme dopluli na kraj Amsterdamu. Za námo už se to konečně začíná roštovat. Už tam je pořádně provoz. Policajti. Policajti jdou po nás. Já jsem zapomněl schovat ty drogy. Co budeme teď dělat? Vlna policajtů se blíží. Teda vlna od policajtů se blíží. Moc policajtů tu není, je to jenom jedna loď, ale velká vlna. To je smrad. Ostrava je proti tomu oáza čistého vzduchu. Platí se v támhletý budově, z její levý strany, dole, je nápis Amsterdam Marina. Platíte 2 euro za metr délky lodě. Je to fakt hustý. Mámu tady neuvidíš. Tady můžeš točit. Jsem pod trusu asi 200 000 ptáků najednou. Není to příjemný pocit. Policejní stanice. Na lodi nás je asi tak o 60 víc, než je povolený. Doufám, že všichni zalezli dovnitř. Tohle je hrozně brutální barák. Po prohlídce centra Amsterdamu jsme se přívozem vrátili zpět do maríny. Během plavby jsme měřili rychlost přívozu, která nebyla tak vysoká, jak jsme čekali.
je to 14,5 km, teď skoro 15. To je vedle průměr. 16. Co? 16, 17. Průměr je 17, no. Nic moc, ne, zase. No, ano, jsem myslel, že víc. Nadmořská výška je kolem 3 metrů, ale někdy to ukazuje i minus 3 metry. Tak před vyplutím musíme udělat několik důležitých úkonů, a to zkontrolovat, jestli je loď v náležitém stavu. První věc, co udělám, je tady přitažení štauferové maznice. Zkontroluju, že není nečistota tady ve filtru. Olej je mezi ryskama. A ještě zkontrolovat množství chladící kapaliny. A můžeme nastartovat. Tak, žhavíme. Někdo křičel Češi a mával na nás, tamhle. Jdeme sklopit tam tu věc, aby jsme se vešli pod most. To vůbec nechápu, co to je. Proč tam mají takhle vybouranou zeď? Jak je ta smyčka? Tohle je druhá a poslední komora na naší trase. Proplutím tohoto zdymadla opouštíme Amsterdam. Naše plavba se blíží ke konci. Dveře už se zavřely, ale voda se zatím nehejbe. Klesá to! Už to klesá! Voda klesá a my taky. Klesli jsme asi o 10 cm a už se otvírají dveře. Celý se to posouvá i se zatáčkou, já jsem to říkal, to bylo úplně jasný. Tak kluci, za gumákem jedem, jo? A teď hádanka. Uhodnete, k čemu přesně slouží tato pozoruhodná konstrukce? No, je to rychlá doprava do Austrálie. Oni to pustí do té vody a je to podvodní tunel do moře. Ty to projedeš. Dorazili jsme zpět do vesnice Vaubruche. Tady naše pohodová plavba končí. Už teď se ale těšíme na příští návštěvu Nizozemska a na další dovolenou na lodi. Oh.
don't want with.